já jsem tam další videjka, dneska tady máme další díl z Lucky Blocku společně s Bauchyčem. No nazdar! A dneska, čušte na to lidi, za náma máme asi nejlepší mapu z Lucky Blocku, co jsem když v životě zase viděl. Čušte na to těch Lucky Blocku, co tady je, bože můj, co to sakra je zase. To je normálně míchanica toto. Ano, úplně, máme hady tady, máme tam jsou nějaký TNTčka, nevím co to je dál, teďka ještě půjdeme do endu, do nedru, bude to vážně zajímavé. Nicméně, samozřejmě Bauchyč si pro nás vždycky připravil nějaký ten sound efekt, takže pokud se těšíte, tak Bauchyču, řekni, co dneska pro nás dobrý máš. Den, vážení přátelé, vítám vás u dnešních Lucky Blocků, Míchanica 3333, nevím, proč mě napadlo tohle číslo, prostě jich tady bude 3 prdele, jsem chtěl říct něco takového. To je pravda. Každopádně, vážení přátelé, dnešní sound efekt bylo velice obtížné vybrat, protože přece jen jelikož tohle to jsou prostě mixy, je to nejlepší mapa, co kdy Vašek viděl, tak jsem se dneska rozhodl, že udělám takovou naučnou chvilku. Velmi rád bych věděl, jestli poznáte, jakého státu je tato hymna. Napište to do komentářů a pojďme tedy na to. Tak, to stačí. Prosím, příště Vašku vyber nějaké Lucky Blocky, na které můžu dělat sound efekty a ne úplný hovadiny. Děkuji za to. Tak jsme jako tak nějak jako dal takovou tu slinu, že bych mohl někdy udělat ruský Lucky Blocky. Nicméně, OK. Tak seš debil! Nevadí, já vím, že jsem to tam měl napsat, a to je jedno. OK, nicméně dneska tady mám takovouhle krásnou mapu, já si tam jako hezky ten spam point. Počkej, chceš zelenou nebo chceš modrou? Hej, já jsem si tady už les, takže... No taky právě, no takže mu to asi jedno, dobře, tak počkej. Nevím, jestli mi to hodilo teda spawn point. Já si to napsal ručně radši, preventivně. Já teda taky, děvčku, radši ale, to udělám. Ale já mám hlad, jako dej tam easy. Nebo já nevím, mám hlad už tady. Máš hlad, už máme hard, no easy, máš tam easy už. Nicméně, tady máme potom nějaký armory, který si potom můžeme kouknout, který asi tady na 100% budou, takže to ještě bude zajímavé. Ne, nebudeš si to brát! Je, koukej, co jsem našel, Vášo! Ne! Prvního Lucky Blocku. Brať to! Dobrý, vrátil jsem to. Byl taký hejč už na to iluminácky, wow. Jožiš Maria, to je velký jak můj to... Co? To je velký jak moje vedení. Ne, ne, to je malé. A já si najím. Cože? Cože? Já se chci najít, mám hlad, Vášo, ale ne. Prosím vás, dámy a pánové, už tady zdržeme půl hodiny, Vášku musíme závodit. To je pravda, zase... jdeme se rychle do toho dát, protože Bauchyč tady i pes uděláme, to hrozný, uděláme no. Kompromis, já ti dám náskok, běh. Ty jsi kokos. OK, lidi, jdeme na to, 3, 2, 1, jdeme na to, boom, ou, dobra, botičky. Nicméně lidi, ještě ale před začátkem, samozřejmě ještě se pustíme, když jsme se do toho v podstatě už pustili. Dej palec nahoru! Přesně tak, lidi, dejte hodně lajků prostě, čím víc lajků, tím víc bude lepší chláky bloků. OK, jdeme na to, čím víc lajků, tím víc lajků, tím víc párků. Tože? Ano, to taky. A že to je nějak bouchlo, jejda. Vyjazuju vlnu, nepotřebujeme. Co to? Na mě tady padaly hadi? Kámo, na mě padají hadi. Jak, no jo. Jak hadi v letadle. Čuž na to vejde, padají hadi? Mě to spamplitlo někam úplně mimo. Jako fakt? Ne, že bych si chtěl stěžovat na tuto mapu. Ono to je pěkný, jo, sice, že je to takhle tady spavné, ale já jsem úplně mimo tu mapu. Tak jsem podívej, já jsem pod tebou. Já už letím nahoru jak létající čestmír. OK. Oh, tak, TNTčka jsem získal. Tam si spampoň tady. Wow, co tady toho, to nějaký tak, nulu, jdeme. Je, no to je super. Díky. Můžu ho zabít? Halo? Proč tady máme TNT Lucky Blocky? Já ho zabiju, nazdár. Zabil, dělej. Je! Yeah! Každý blok se otevřu jak bouchne, co to je za hovadinu. To je TNT Lucky Block, prosím tě. No tak je. Vyhoď to. Je. 20? 20. 19? Co je? Vypadni, běž pryč. Jaká časomíra? Podle mě něco vybouchne, kámo. Ježišmarja, ale já jsem ještě nevolal teroristy. Co tady TNTčka? Kámo, hele, já se čím bát. To nedopadne dobře. Počkej, co se stane? Spadne meteorit jak ve Fortniteu? Nebo co to jako bude? Ježišmarja, raketa polik. What the fuck je raketa! No tady s ním! Ne, to se stalo! What the fuck? Raketa ti shodila server, kamarád! Ne, to v pohodě! Já jsem tady! Mě to teda vyhodilo za tou raketou. Co to je jako? Tady já vůbec říkám, ale co to bylo? Bude fakt moje přijatelá raketa, ne? Prostě jak ve Fortniteu, já to říkal prostě, no. No ježišmarja, raketové bombardíny yeah. Tady. Tady máme nějakého cápka, ok? Tohle to jsou nějaký zvláštní Lucky Blocky, ok? To je tady, pane bože, co to tady mám prolízet, jak tam tady kuta celou dobu. Ok, musím to zní. Ah! Díky.
No konečně můžu něco tady dubat, tak ježišmarja díra, no tak to jsme spokojení všichni. Mám pocit, že jsme naprosto spokojení v tuto situaci, jak to tady vyspělo, dámy a pánové. Co to je, to nevím vůbec, co je, okej, můžu tady něco jak vidět? To mám projít, když tady mám ty vado barák z lávy? Pašku. Ne! Jak se tam mám dostat, pane bože? Já nevím, musíš si poradit. Tady prohopsám jak králík, pane bože. Proč mi tady chybí jaký bloky, nebo ty bloky vůbec celkově, tyjo, co to je? Pole Bugs Bunny tady je, manuál checkpoint, no tak já si ho tady dám ručně. Bugs Bunny? Bum, hej, víš králík. O tom, pojď sem, kam to jdeš? Prece, Bauchyču. To chceš, já umírám ty tady. Ty jdeš někam dál, my už tady musíme jít do endu, tady musíme. Tak proč mi to tady ukazuje jako manuál checkpoint a toto, no tak jdeme tady, tam. No, tady ne? Musíme, protože my jsme to přeskočili úplně, to je jak se tam mám dostat, když nemám bloky vůbec žádný, já pane bože? Já mám TNTčka. No to je sice hezký, ale Vašku nepůjdeš, když nepůjdu já, ne snad. Hej, co děláš? Nepůjdeš, když nepůjdu, já musím najít morální cestu. Kámo, ne, musíme tady, protože přece jenom jsou tam další lucky bloky, takže musíme, kámo, musíme. A tak co mám tady dělat, jak to mám toto jít, pane bože, ty to ani nejde. Tak tam vážení prostě doleď. Ježišmar, já se jim nakutám tyhle hovadiny, dej to se. Proč mi z toho spadlo, tyčinka, vole? Na tej, máš. Díky, no to jsi mohl říct hnedka, že máš hodně bloků, že jsi mohl pomoct. Málo tady mám. Kdybys mi to tady nezničil. Já jsem tě nic nezničil, to byla morální právnost. Jo, tak, to jo, nic. Dobře, já jsem tady. Kámo, už... já jsem ti proskročila nic! Když jsi tady? Dobrý, už jsi jo. What the fuck? Mě to zmizelo, co to tady máme, dobrý den. Ježišmarja! Okej, okay, zajímavý. Wow, zajímavý. Tady jsou nějaký vošoustí. Enchantovaný jablíčka mám. Oh, troll, to je vynikající. Ne, troll lucky bloky, sakra. A do prčic. To není moc dobré. To, no jasně, nějaký dinner bone. Bože, to spadlo zpátky, ježiši Maria, co to je, dáme si tam spawn point. Já nevím, jestli to jde. Se. No to nejde vlastně, tak si tam předtím, já jsem tam skočil, prčic. Nevadí. Okej. Okay. Vítejte ne, zpět, ježišmarja, co to je. To nechci, okej. Okay. Jaký dinner bone, prosím tě, musím aha! Tady je obří vidr. No to jo, to je dinner bone. Yeah. No, vypadni, pěš. Ne! Do. Proč mám u sebe armory na koně? Kau ten dinner bone, cože? What the f? Můj tady tak maximálně jdou jakože netopejři, jak Batmani. Až tak. Zase jsem mimo, pane bože, no tam jich bylo milion, já jsem tu rozbil ten blok a tam prostě vyletělo 20 tech, netopírku, chápeš? Okej, okay, hele, stej tam kámo spawn point předtím, taky si zda teďko louvej, super. No samozřejmě, jdu na to tak vždycky. Jinak já jdu po tý zelený, já myslím, že jdu po tý zelený, asi to je moje, že? No tak v pořádku, tak jsme v suchu. Ale taky jdeme hopsat nahoru. Správně, nebo... Jak to tady mám zhruba, když tady já jsem nemám zase blok, už málo. To je super, já tady hopsám jak retoš. Ne. Tak. Ježišmarja, sakra. Bože, co to zase je? Úplně... Co jsi to zase vybral, Vašku? Každý blok, každý bůh, ty mano, tady bůh, a tak bůh, klasika, on si konečně se vžil do mé role. Takhle to většinou bývá, když já mám hru lucky bloky. Ne, do tvý role bych si vžil ve chvíli, co bych začal prohrávat, zatím mi to nehrozí. Cože? To slyšel jsi, ne? Já jsem spadnu. No to jsi teda kouzelník, to ti musím říct, jakože musím ti pogratulovat za tvoje skokanské schopnosti. Já jsem kouzelník, úplně totální. Co tady je? Ježišmarja, tady vyskočil ve Windowsech něco. Hoži, já tady bojuju s lucky blokama, ne, hajlite mi Windowsy. Windowsy? Windows, ježišmarja, co to zase je tohle? Oh, velký lucky block. Na hoku na mě někdo vlítne, že tady zvu a já řeknu, já nezvu, já jenom prožívám lucky bloky. Prožívám Minecraft. Já si. Jsme na craft campu, no jak můžu hrát, co chci. Okej, můžu... Já jdu přes tebe, sorry, čau Vášku, měj se krásně. Jo, potkám, ty jsi ty věci. No dobrý, brambory. To je zavošil se tamhle, pane bože. Je, já to spadnu zase, ježišmarja. No tak já tady končím, vážení přátelé. Okej, okay, to dozničíme a... Oh, to jsou emer... Co to je? What? Co se tady spavnulo, cože? Kámo, cože? Karburátor. Můžeš prosím vás zhebnout? Ne, nemůžu. Ježiš, co jsi tam vyrobil za arénu, pane bože? Ne, nic, prosím tě, nevšímej si toho, Vášku, pohoda. Co to je za arénu toto, jako? Ne, tam nic není. Ne, vole, nic tady ne... Jau?
Mě schazujou a dost mají ban všichni, pojďte sem. Hele, hard máme easy, peaceful, nice. Protože ty to vypneš ve chvíli, co se ti to hodí, ale to, že já tady sám naprdel půl hodiny, to ne, jo. Jak když je půl hodiny? No ty už to natáčím ve půl hodiny, chutně intra. Ok, čekaj, je. Ježiš, nějaký hopsáč, no tak já ho zabiju. Hele ty, slizoune. Mís. Ok. A jak mám nahoru? Já nevím, musíš vzít nějaký bloky. Vašku, já nemám bloky, ale ježiši Maria. Hele, hej, tvůrci mapy, připravte nám tady příště nějaký bloky, nebo z vás udělám já bloky. Jako já těch bloků mám hodně, já nevím jak ty. Mám úplný hovno. Aha. Tím se všej... Já tady... Dobrý, vyjasňuje. Vole, co je, řekně, bej, dojď, co tady, ježiš, malu, tady jsou nějaký ty, tady jsou nějaký ty, spavny. Já jsem ti tady dal zase písu, abys neříkal. Ale já potřebuji tady blok, ne písu. Počkej, jdu na to, nazdar. No, dobrý, ještě jeden, díky, jdeme. Díky vášem, moc si toho vážím. Okej, okay. Co to je za velký bloky, boha? Já spadnu, já to drbu, vole. Dře přeskakuju z ty tvý a tu mý pojí platformu, vole. Oh. Rost, já odcházím. Kam odcházíme to mapa, se? Kamo, my jdeme ještě do nedru, že jo? Aha. Vole, já to si nemohu pozornit, hej. Pochyči, víš, že ta mapa bude trvat tak na hodinu a půl minimálně, jo? Cože? Můžu to tady prolíst, prosím, nemusíte mě tady ničit, vy šuštíňáci, vole, nebo já tady šu... Vole, pojďte sem, vole. Tak blbý otázky tady, ty vole. Jejda. Tak ty budem hrát Minecraft, a já vole, prostě budeš hrát, až budeš hrát. A já jdem o kraftkem, díky bude, že? Jestli spadnu, tak přísám, že... Já jsem se musel zabít, už to už nějak nešlo. Hele, už jsme... takhle ti řeknu, už jsme blízko východu. Vole, já nechci východ, oh, chci exit, no to... Bamba! Pozor na to! Už zase? Dobrý, už jsem to tak savenul. Díkoliv, jestli to bude zase ta bomba, co byla předtím, tak tohle jako není moc dobrý. Ježíš, slime, ty vole, dá nic do háje, slime, prosím tě, jsi gumovej, ty varo, jak to... Wow, to je hustý. Padej, odsuď. Tak. Co to je? No tak to si já až prdel, že mi zap... No tak chlapče, nějaká helma. Ty chceš konci, počkej až tě najdu. Počkej až tě uvidí další rodiče, vole, jak se chová, hnedka ti dají ban. Kam jsem to zase spadnul? Do Narnie, vole. No, doslova. Mám tady něco s lepším damagem, vole, proč to je... Proč to ukazuje, že tady tenhle meč má damage baterku, vole. Baterku? No mě tam je napsaná baterka, já zase... Hej, já na to kašlu, tady nové parkour je, aniž by byl. Ale jako nechci říkat, já nemám žádnou zbraň zatím skoro. Mám jen jeden meč a to jakože takový... No tady běhám s nějakou, vole, hadí sekirou, vole. Hadí sekirou. No jasně, BOOM! To je čočku. Pořádnou anakondu. Nevím, vole, kouká to hadím okem, nice. Co to. Co mám tady z tohohle? Oha, krumpáč. Pardon, ustupte, promiňte, děkuji. Krumpáč jsem z toho dostal, skvělý. Šestka, která nemá nic. A jak se říká, jako mám dostat k sobě, to si takhle, co? Teď máme růžový lucky bloky, nazdar, lucky villagere. Super lucky wolf, díky bráško, že jsi tady, moc si toho vážím. Okej, okay, to beru. Zase mám nějaký hovadiny, toto nechce nikdo. Nic. Chcete si toto? Ne, to jiný nechce, tak chceš vlnu, aby si mohl stavět? Dobrý, já si poradím vášho, ale děkuji ti převelice za tvoji snahu. Okej, okay, postele, jasně. Až budu mít až budu nadávat, že mám bloky, tak budeš vidět, jo? Jo, já vím. Měl jsem slime do... nějaký super, úžasný. Co to je? On do mě domé! Ježiš, normálně šůda. My jsme, tak. Ale yeah! Tam už je konec. Ježišmarja, tam je konec a já spadnu pozlit. O, tak do, já nemůžu ani... Cože? Nic, začínám mít nervy. Je to vidět, no. Vole, Vašku, já mám tady dneska fungovat s těma dětma, vole, ne, že to bude jako, že on se někdo zeptá, já mu jedu na hodinu. Ne. Reflexy z lucky bloku, vole, já jsem friendly. Pane Pauchyč, tohle to támhle no, to... Ne, moc jsem! Kamo, že Fire mi vykal první den, já říkám, ještě jednou mi zavykneš, ano mé, říkám ti, že končíš. A on pé, tak jo, čau, a pak jenom dobrý den, druhý den. Hej, já jsem tady skočil do portálu, mě to nevrátilo. Hej, já jsem dohrál hru, brácho. No, dej, escape. Ale já si tak chci, já si chci pojádat. Ne, nebudeš se koukat na titulky. Dobrý, tak prošel jsem, takže si tady dám spam boj a běžím dál, jo. No výborně, já už můžu. Vole, tamhle je end. Dobrý. Máš mi to svůj věřit, že tadyhle budou hovadiny, ty vole. Já na to nejsem připravený. Ale neboj. Já na to nejsem to dáš. Aha. Věřím ti. Ale já sobě ne. Ještě ty lucky bloky já nemám rád.
Kámo, jestli ten race bude dlouhý, jak to, ty varo, jak... Jak moje vedení... Ježi, tady jsou Inka Lucky Block, to je super. No, mám z nich Inka Kolu. To jsou ty chcany. Mám levitation. Nice. Hele, já už to mám taky hotový, takže super, já už jdu taky zpátky. Kámo, já mám levitation, jak jsi mi levitation, co to je? No, díky, právě FRM mě zabil, vole, agresivní, ty vole, jak... Máš rád lítání? Ježiš, mám escape, musím dát. No nemám, vole! A proč ne? Vždycky, pane, jak chcete jet, jak chcete letět do té Ameriky a já jet autem, no oni pěl, wow. OK, já to dám pryč, diamanty si vezmu, nice. Bouchyči, proč jsi nebyl v Americe, já nerad lítám, vole. K čemu je to? Ježi, co to je za vrahovna, tohle to je má nějaký aka fuka fundeluka a ta hulta. Počkej, dej mi to říká, že to prej nemá místo, rozchvále zkusím, my s ní s tě uvidíme. Nejest to, nejest to, jo, to instant dieta. Damage, děkuju. Hej, frajere, vole, ale kámo mě zabije, co mám dělat, on dej tam PAC fule. Chceš? Ale rychle, ne, ok, dej mi, ou, Dorito Lucky Blocky, pamatuješ? No jasně, to mě zabije králík. Nooo, počkej ve čtvrtek. Počkej ve čtvrtek králíku, máme tě k večeři, vole, na koupu ti smíš. Umřel zase, úžasný. Jak jinak? Dobře, kudy mám jít tady tady a... Ne. Tak hele, ty killer bunny, vole. Vážně, pojď, dobrý. Ano. Jump dobrý, in, dobrý, dobrý, nějaký armor. Já jsem velký kanál. A ve druh seš, jo? Ale tam pak musíš dát... Jo, pak máš, tak pak tam máš pak jump in, tak potom jump in si dej spam point, ale to asi vlastně nejde. Ještě mám milion expů. Protože mám nějaký hovadiny, pane bože, co to je, to nechci ani do toho. Já nevidím vůbec nic, úžasný, odejdi. Na co mám tady vodu, já nevím, nechci vodu. Já nemůžu ani skákat nic, dobře, já jdu do nedru. Já se stejně nemiju, tak na co potřebuji. Já jsem kokos! No, tak o tom se dá, ježišmarja, co to tady je za... Tady ho má, kamo, tohle je mé masakr, tady hoří oslíci, všechno okolo. No vážně? No, všechno jsem zapálil nechtěně. Chudáci oslové! Nevědomky, já nechtěl, to samo, to zle... Jasně, to známe! Hodit. Dobrý, no, umřel jsem, nevím jak. Kamo, tu mám jít tam, aha. Tady jsou už inkalaky bloky. Ježiš! Dobře, Bauchyč tam momentálně něco začal pít, úžasné. A on tady nervy z toho, já se potřebuji trošku dehydrovat. Jo, jasně. Aha, já jsem vlezl do Nether portálu, mi to padlo k tomu konečnímu portálu, tak to je dobrý, ne? Ne, nic takového. No, to je jsem mrtvej zase, vole. Tak mě zabij, no, těle, díky. Získávám všechno, bože. Co jsem získal? Nic jsem nezískal, boha, protože to je teďko nejen... What, nechápu, ok. Tak. Já jdu dál. Jme tu zase. Co je tohleto? Když vidím exit, hezky. Oh, zajímavé. Už vidím světlo na konci tunelu, vášo, já se cítím dobře zatím. No co já, to tady mám? Já znova do nedru, protože mě tam někdo zabil, nějakej... Aha. Hatla putla. Já to nebyl, omlouvám se. Počkej, proč se tím, že jsem to nebyl? Já nevím. Jsem to fakt nebyl, Vašku, věř mi. No, je to známe. Nevadí. A je! Kámo, mě to portlo někam jinam. Je to portlo na konec, jo. Ne? Jo, a tam Vitr to zničil! No. To je v hajzlu, tak já to mám říct. Kámo, jestli si tam teďko neportnu, ale nebudu jako v pohodě tam, tak jako nevím, co budu dělat. Tak to půjdeš druhou stranu, no, co máš dělat? To bude zajímavé. Jak já, vole. Tyba, já se fakt připojím a zrovna jsem hned prtvej, jo? Protože tam je wow. Jau! Ne, tam byl poslední Lucky Block, jo, prdele! Ty jsi tam taky? No jasně, to port je dozadu, mi to řekne, to ty máš brášku dozadu, Počkej. Peaceful, jo? Easy, peaceful, ne, mě to padlo, napadlo mi to na začátku, no tak super, bo. To počkej, tak hoď mi tam, jestli tam trp Bauchyč. A už letím nahoru, promiň. Jej, tak já jdu odzadu, no. No, úžasně, jsem znovu vnitřel, jsem znovu. Jejda. To jsem přesně bublinky šeptat. Koukám. Máš, vidíš, jak tady máme z tebe perlí i bublinky v mým krku. Ježiš! No ne, to jak tady hrajeme takový to profesionální Lucky Blocky, to vidíš, ne? Totálně profesionální Lucky Blocky. No? Kamu to je nějaký raketomet, ty to sem. Cože? To je nějaká naváděná střela, to je. Lava hand, mám ruku, která má lávu. Ježišmarja, už zase tady ta blbost. Tak a já se teďka zabiju, protože jsem všechny zničil už v tom, takže můžu pokračovat dál v tomto kvalitním rejsu.
který musím říct, že je na opravdu špičkové úrovni, dámy a pánové. Omlouvám se, že dělám tohle tu věc, ale prostě soráč, já už tady nemůžu 10. Co jsi zase udělal, Vašku? 10 000krát furt umírám, se to úplně jedno. Takže jsi zdal jakože jakože ne, jenom, že jsem mod. Z takový tý trapky jsem utekl. No tak panáčku díká z trepky a nic neřekne, ano. No tak tě nahlásíme na úřady. Jejda, Imperial Potion, to vypadá zajímavě. To je, ježišmarja, ty do mě sejmeš, vole, já nevím, ti znám, ty vole, že najdu tvoje rodinu a udělám jim guláš k večeři. Guláš? Tady mi napadá, v tomto videu by bylo tu první takovou tu tabulku countů, kolikrát jsem umřel, protože mám pocit, že bychom se nedopočítali, ale dobrý. No, já taky mám takový dojem, jako nechci nic říkat, no. To dám pryč. Já okay. Nemám tady co to. Co nemáš? To vzít, tady já mám plnou úplně, hej, proč nejmu sebe žebříky, vole. Tohle to zničíme, toho, o, vážně tady mám brokovnici? No, máš shotguna, běž do toho. No, no mám jí, no, vzal jsem si. Piu, piu, piu. No, super. No, jo, jak demen. Děkuju. Díky moc, díky, díky. Děkuju, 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 ty jsi tamhle už. Ty už si vylez od tam tu, ano. Tady zlat. Lezu do, to se mi nelíbí, lezu to do se mi nelíbí. Neznáma. Hoď mi to na začátek? Jo, hodil mi to na začátek. Hej, děkuju moc, to se hodný. Co? Nicička, už neumírám. Aha. Takže jsem taktiku. Objevil jsem taktiku, jak neumírat. Tento muž ví jak na to. Jejda, mám tu levitaci. Já tady nemůžu projít dál, co to je? Mě nechce pustit. Bud. Hele, už mám, jo, poslední 4 lucky blocky a můžu jít za tebou. Mě to tady nechce pustit dál, ale kámo. Proč ne? Nevím, já jsem si sekal na místě. Mě zmizely všechny věci! Cože? Mě zmizely všechny věci. Jaký jsi otevřel lucky block? Já nevím, ale sekal jsem... Modrej? No, jasně. No, tak to jsou takový lucky blocky, no. To si děláš prdel, ne? Ne. Takže to úplně na konci jsou modrý lucky blocky. No. To si nedělám legraci, kámo. Odcházím, čau. Až tak? Vole, nemám nic, mám vole nějaký lahvičky modrý! A proč mi zmizely všechny věci? No, díky to říkám! No ne, mě, já jsem si dal kill a mě zmizely věci, proč? No právě! O tom mluvím! Teď jsem spadnul, umřel a stejně mi to nic nedalo! WTF? Tak počkejte lidi, to musíme teda ale rychle nastavit. Jak rychle, teď já jsem na konci už, vole. Až tě bouchám. Už ten keep inventory tam je, nevím co to je. Dobrý, ale jako nemám nic. Tak řekneme, že dneska jste měli šílený jalky, laky bloky, ale PVPčko neuvidíte, protože nemáme věci, vole. No. Já jsem tohoto, a ne, já jsem tohoto měl se Simonem, já jsem se Simonem točil ty modrý, tyhle ty právě. A nám se zastalo 3x. Takže jako my jsme neměli vůbec nic. Byl úplně nejvíc na hovno. Co to už jako natráčíš pořád? Jo, to pak vystřední. No tak sice nemám žádné věci, vážení přátelé, ale jsem na konci jako. No, tak aspoň si vyhrál jednu věc. No to je vážně super, s těma věcma co mám pocit, že prohrál tu druhou. Já jsem si teď kopé přišel pro ty věci, které mám. Protože já jsem tady jaksi... Taky vyhodil, protože... No mě to prostě, já jsem umřel, nemám nic, ani chleba s máslem se salámem. Ani to nemáš? Nemám. No tak to je špatný, jestli nemáš chleba s máslem se salámem. Neboj Bauchyču, taky ti pak něco dám, ale. Aspoň abys něco měl. Děkuju mnohokrát, moc si toho vážím. Akát teda, no, musím ještě něco tady najít, protože... Furt všechno... To je ono, to bych musel najít někdo. No ne, já všechno nemám, že jo, ještě to je nejhorší. On mi tady vyskočil ze mě všechno, no a doufám, že už teďko to půjde v pohodě. Musíme v to doufat a já se jdu rychle dostat domů. Dobrý, mám věci. Jdem na grdýr. Tak ale rychle vašku, tady usínám. Okej, okay, posledních pár lucky bloků. Musím jenom doufat, jo. Okay. Musím jenom doufat, že ty modrý lucky bloky to zase nevymažou, protože jestli jo, tak to bude pěkně na prd, nebude mít nikdo z nás žádný lucky bloky, jo.
Baukyčů. Jestli jo, tak to mažu já sám. Ty mám nějakýho cápka, zase. Dobrý, on spadnul. Easy. Oh. Jak jinak? Nádhera. Jako kdybych to nečekal. Jako kdybych neměl to krásnou štěstěnu. Ne, dej to, jak si se... Spadne ti jentíčka zase. Aha. No kde jsi, Vašku? Jo, tady jsem. Blízko, neboj. Ne, Bauchyči, běž pryč. Ty máš tyhle ty kalhoty. Ty hajzláte. To s nima jako kalhoty. No, mě to dává perplexity, nebo jak se to jmenuje. Víš, co to je? Nevím. Že budeš hořet v nejblízkosti? Ne, že se točím v tvý blízkosti. Že nemůžu, že mám to, když koukám nahoru, tak koukám dolů. Nazdar, pane Blade. Pozor. Tadyhle ty ještě, ou. To je super, ale nic jiho nemám. Nic jiho nemám, já mám žádný meč. Ty Lucky Blocky jsem ani ještě v životě neviděl. Co to je za Lucky Blocky? Já nevím. Hej, já jsem kde ještě jeden zvuk. Halo. Bum. Bombarda Maxima, takzvaná váš. Pomoc. Jak to můžu dát pryč, bože? Ne! Takže to eliminuješ. A to se dělá jak? Piu. Jak tak? Chápeš. Nevím, nemám podnětí. Kontaktujte technickou podporu v týmu. OK, poslední 4 nebo 5 Lucky Blocků, teď by to mohlo už být. Si myslím, že by to mohlo být fun. Ne, C4, prej. Ne, Bauchyčů, už to zase odpočet. Do hajzlu. Yes. Jupi, spadne mi server. Ne. Ne, kámo, nesmí, počkej. Já to vím, to je to v pohodě. Tak jo, jsme na konci a jdeme do arenky. Konečně jsme se sem dostali. No to je super teda, no. Taká teda, co si dám na sebe, vůbec ani nevím. Teď mám úplný prd, ale super hlavně, že máme arenku. Tak trošku no. A tak, nevadí. To je vážně delikatesa, musím říct, že jsem velmi spokojen s tímto výkonem. Jo. Počkej, já jsem zvědavý hlavně kam no na tu brokovnici. Počkej. Aha, to je pěkně, pěkně o ničem. What? Díky. Aha, okej. Okay. Vašo, thank you very much. You are so very good friend. Nemajzo, co? Podním je tam, já jsem tady úplně v hajzu. To musím obsat znovu. No okej, okay, Bauchyčů, chceš teda nějaký věci? Co mi navrhnete? Jož už tak to vypadá. Taký šabancem. Na, vem si tuhle tu věcičku třeba. A ještě chceš něco? Ne. Koukám, že jsi docela už oděn dobře, ne? No nějaký hardened tuning, co to je? To já nevím. Ale nicméně, já tady mám ještě nějaký teda... No, swordy, jo, toho to bych si mohl vzít, to by mohlo být fajn. Je zničen trollfacem. Okej, okay, díky. To jsem přesně potřeboval. No dobře, tak já si myslím, že bychom si mohli dát nějaký ten fajtík. Já si k tomu portu jenom. A čím tě mám jako zabíjet? Ty nemáš nic? No to jako můžu ti zabíjet tím letím, tak okej. Okay. Bum. No tak... No taky teda dalo damage teda. Dobré, no počkej, mám tady pro tebe tohle. A to je tak všechno, nebo ještě toho vydal... ten lava bow. To je samý prdla vydal, ty vado, já to je? Já nic nemám. A já to snesu nějak, ježiš, jdeme okay, na to. Okej, tak 3, 2, 1. Dobře, dej si nějaký všechny možný věci, si dám ještě enchantovaný růžový jabko a můžeme na to. Fight. Okej. Okay. Pojď sem, Bauchyčů. No to mám dělat, když nemám věci, jenom mi to tady ukryla, řekla si. Nasrat. A nic ti nedáme, vole. Ne, já za to nemůžu. No, počkej, za to nemůže. Mě ještě zajímá, to může. Dělá... Pentagon za to může, že jo, Vašku, vole. Ano. Ale může dělat něco tohleto. Dobře, tak dělá, no. To jsem ti mohl dát. Jaký máte problém? Pentagon, vole. Pauchyčů, kde seš? Nevím, jsem kaput, vole, portí mě. Portu 10krát. Návím si to, podáme ještě ten fajtík. Co to je? To... Nevím. No, díky to, no, díky to, no, super. Tak co to je, vole, ty vydáš item, který mě zabije? Odmítám tady bejt. Dělej ti respawn. No dělej, ten tam. Pokud já to. 10krát tě počul, no, dej, to je hrozný. Parašut, vole, a jsem mrtvej, no.
OK. Tak víš si co? No. BOM! Čau, mi se, přežil jsem Vašku, vyhrál jsem, děkuju. Oh. OK, no nic jsme lidi, tohle to bude asi všechno z toho videa. Doufám, že video líbilo, pokud hodíte like. Nejbylo! Tady se s tou brokovnicí se s vámi loučím a uvidíme zase někdy příště. Tak jo, čus! Hasta la vista! Ano, přesně tak, počkejte, on to ještě vypouchne, aspoň to doufám, prosím. Oj, vypouchlo to! Čus!